Ahoj přátelé a kamarádi. Ahoj. Máme tady pátek 9.6. a konečně vyrážíme na naši každoroční skupinovou dovolenou s naší cestovní agenturou, s naší cestovní kanceláří. Takže už se strašně moc těšíme. Máme všechny přípravy za sebou a vyrážíme nějakých 7:30 večer. Jedeme směr Brač, Waterman Resort. A samozřejmě auto je nafasované jako vždycky, když máme all inclusive a nezbytná nálepka pro štěstí na autě Forum Chorvatsko. Takže hurá, jedem. Takže před chvíličkou jsme vyjeli do Rakouska, cesta Mikulovem úplně easy. Krásně, ještě máme světlo, 8:30, takže jako nádhera. A po dlouhé době jsem se dokázal před cestou 5 hodin vyspat, takže jako skvělý. Takže jsou fresh, celá posádka je natěšená. Všechny dálniční známky, jako rakouskou a slovinskou, jsme koupili online. Normálně na stránkách jak Rakouska, tak na stránkách Slovinska, takže nemusíme nikdy zastavovat. Je to jednoduchý a vlastně i jízdenku na trajekt jako loňský rok, tak jsme koupili taky online. Takže tam se zabukuje jenom den a platí celý den, takže nemusíme nikde v přístavu zastavovat. Takže pokračujeme, za chviličku najdeme na rakouskou dálnici a jedeme. Trčíme. Takže právě projíždíme Vídní, máme tady nějakých 9:45 a provoz je tak akorát hustej. Takže cesta pokračuje dobře, trošku nám sprchlo. Cesta dobrý. Tak a přijíždíme z Rakouska do Slovinska, absolutně bez problémů. Dálniční známku máme, jak jsem říkal, elektronickou. Slabý, takže super. Tak přijíždíme na hraniční přechod. A už se nedávají pasy, takže super. Vyjíždíme do Chorvatska. Tak poprvé v životě žádná kolona, žádné auto. Něco neskutečného. Konečně jsou v Schengenu. Tak nám začíná krásně svítat. Celá posádka spínka. A máme to do sjezdu nějakých 10 km. Celkově 30 km do přístavu. Takže pár aut na dálnici, cesta probíhá perfektně. Před nemou už je krásně vidět Split a moře, máme před sebou moře, takže blížíme se k přístavu. Tak a přijíždíme do přístavu, hurá, zvládli jsme to časově dobře. A my potřebujeme supetár tady. Ani ještě. Přijíždíte do cíle vlevo po 300 metrech. Tady jedna lodička vedle druhé a my to máme až na konci. A letos poprvé Ilonka neběží, nespěcháme nikam, jedeme úplně na pohodu. Teď akorát najít to našu loď. Máme lístky koupené. Dosáhl jste cíle vlevo. Přesně tak. A máme lístky koupené online dopředu. Takže jsme přijeli na to správné místo, protože jsme se zajeli a vrátili jsme se. A už tady stojí pár aut. Už jsme asi na páté lajně, ale to je v pohodě, tam se vlezeme a myslím si, že teďka právě nám přijíždí trek. Marian. Dobrý. Najíždíme na loď. Jsme na trajektu, takže hurá, jdeme nahoru, rozejdeme se po lodičce, už nám začíná dovolená.
jsme skoro na místě, bez přístavu to máme tady 5 km do cíle. Všichni vyspaní do Růžova. Takže dáme si snídaní Coca-Colu. Krásný počasí, se klub, he? To je hezky. A i schody jsou zapnuty. Minule nejeli, Lucka tvrdí, že jo. Nejeli, můžete se podívat. Kdy šla po Orogore? Půjme nahoru? Jo, po Orogore. A tady je takový krásně velký parníček. Dívej. A mysleli jsme, že bude víc lidí, je to na pohodu. Mám si sedneme sem? Máme i super místa. Takže už se rozjíždíme, odjíždíme od pevniny a jdeme na ostrov. Zvláštní pocit. Jaký máte pocit, jak jste se vyspali? Ale vyspala jsem se, tak já jsem spála. Teď tě spala dost? Maminko? Já mám. Já středně. A já jsem spal nejdýl. 2x15 minut. To je dobrý. Za mě dobrý. Ale už je fajn, takový teplíčko, může být tak 20. A uděláme run tour po lodi. Zpátek na horní palubě, takže ten trajekt je docela maličkej. Není to, že takový to velký, jak jsme jeli jindy, ale jako fajn. Trajekt menší, potom jsou větší trajekty. Takže tak jsme si prošli loď. Bylo to rychle. Tak jdeme do auta. Mamka už je dole, je trošku chladno tady na horní palubě fouká, takže jdeme se přemístit do auta. Přijíždíme k hotelu, už jsme tady. Z trajektu to bylo rychlý. A tady máme Waterman Resort před námi. A jsme tady. A už nás vyhlíží, dívej, Míša se liško. Já někde neparkujeme. Čau. Takže sláva na zdraví, letu cestu jsme zvládli, už jsme tu. A jdem se podívat, co tady novýho. Přivítání od Myši, potelišky, takže paráda. A počasí je krásný. Takže jdeme na recepci kaktusu. Takže pokoj bude nachystaný ve 2 hodiny odpoledne, v 10 hodin dostaneme náramky a můžeme využívat veškeré služby, barové, pití, snackbar a všechno. Takže jdeme se podívat, už by tady měli být další lidi. Míša tady už jsou od Čeliška s Čeliškou
a Roman ti už přijeli úplně pátým trajektem, pětkou ráno, to stihli, takže jdeme je někde najít. Jinak je brzy, ještě kolik je, půl osmé? Za 5 minut 3/4 na 8. Za 5 minut 3/4 na 8, takže tady všichni štěstí. Že ještě úplně brzy, nikdo tady není, samozřejmě všichni teprve stávají a půjdou na snídaní. Já udělám zí. A tady je takový hřiště, pak samozřejmě až se ubytujeme, uděláme takovou nějakou procházku areálem. Už jsme to točili loňský rok, ale každý rok se tady vždycky něco změní. Lodko už cvičí. A letos vlastně holky tady budou cvičit aerobik. Já to předvedu. Amfiteátru. A tady je taková elektronická tabule i nově. A budu tady dělat. Takže tady je takový super cvičební prostor. A večer se tady dělá i zábava. Takže jdem se mrknout k moři. Člověk je tak po té cestě takový zbytej, ale to se srovná. Vlastně u moře. Super, akorát musím na sobě hodit trošku jiný hadry, ať vypadá jako, že jsme plážmeni a ne v riflích. Kus vodu, samozřejmě vzali jsme konečně sebou žabičku. Ona je úplně akorát. A voda. Má takový 23 stupňů. No tak jestli je to pravda, co říkáš, tak je to skvělý. No a voda krásně průzračně čistá, takže. Tady ta voda je vždycky super. Takže jsme se hodili do plavek a jdeme otestovat moře. A máme s sebou i žabičku, takže vyzkoušíme žabičku v hloubce. Takže fáze jedna, změříme teplotu. Protože nejsme žádní amatéři, jak to budeme měřit v hloubce, že jo. Proto jsem si dal špagátek žabičku. A musíme samozřejmě nějakou chvilku počkat, než se nám to nachladí. Na takže uplynulo asi 4 minuty. Podíváme se. Kolik máme stupňů? 23 stupňů. To je pěkný. Nevím, jestli to jde vidět. Takže 23 stupňů v 1,5 metrech, takže to je hafo teplá voda. Takže první skočení do vody. Jaká je voda? Teplý jako kafe. Tebe super. Paráda. První koupání, osvěžovačka, super. Já tam taky skočím, akorát nemám kameru ve vodním pouzdře, takže to asi tentokrát neuvidíte. A nebo? A nebo jo. Super, super. Tak jsme si skočili letos poprvé do moře a bylo to super. Takže dovolená začíná. Akorát se musím trošku natřít, jinak budu druhý den červený, jako blázen. Takže máme 12 hodin a jdeme na oběd, konečně se něčeho najíme. Protože jsme naposledy snídali ještě v autě, co jsme měli jídlo z domu. Takže od 10 máme náramky, využíváme bary, ale je dobrý si něčeho najest. Polky už jsou samozřejmě na obědě, protože ty tam musí být vždycky první. A lidi postupně najíždějí, takže ten první den je takovej přijížděcí. Takže jdeme se naobědovat něčeho a budeme dál vítat lidi. Pokračovat v zábavě. Je všechno super, počasí zatím vychází, tak snad nám počasí vydrží. Takže tento rok bydlíme v jiné části hotelu, tak zase taková změna. V podstatě jezdíme do stejného hotelu, ale pokaždé jsme někde jinde, takže to je vždycky trošku rozdílný, o to je to zajímavější a zábavnější. Takže už jsme získali pokoj, už máme pokoj, jdeme se podívat, jak to tam vypadá a nanosíme věci z auta. A mrkneme
jaký máme pro letošek pokoj. Letos bydlíme po několika letech zase v hlavní hotelové budově. Luci, kam nás ty až vidíš? Tady máme 121 pokoj. Takže začneme koupelnama. Takže tady máme koupelnu se záchodem a sprchovým koutem. Tady mají děti. Postele. Tady je balkon. Tady je vrátka. To pokračuje hodně daleko. Tady mám s maminkou pokoj. Balkonek. A tady to pokračuje ještě na další koupelnu. A tady máme druhou koupelnu, takže jako skvělý za mě. Tak to je ten nejlepší pokoj, co jsme kdy tady měli. Který vyjednali naše děti. Super. Musíme jim vzít hold. Děkujeme, dětičky. A ještě tady máme balkonek. Perfektně. Dva balkonky. Dva, no. Jeden balkonek je tady. Ty je zrcadlo hezký. A druhý balkonek je tady. V podstatě balkon. V podstatě balkon nějak extra nepotřebujeme. Nepotřebujeme nějaký super výhled, tady akorát budeme sušit věci. Takže jsme vybrali věci. Pokoj máme perfektní, dáme nějaký drink a budeme se koupat a začíná ta pravá dovolená. Jupi. Dobré ráno, máme tady neděli. Vstáváme, jdeme na snídaní, holky se ještě chystají, Lucka s mamkou. Včera jsme byli ještě u muziky, už jsme toho moc netočili. Byli jsme potom unavení celodenního ježdění autem a bylo to fajn, že jsme tancovali, takže natočíme to ještě dost a teďka se jdeme nasnídat. Snídali a jdeme se koupat. Takže jdeme k bazénu. Dneska nafouknu paddleboard a holky teďka za chvíličku začnou cvičit v amfiteátru, tak se tam skočím podívat na ně. A přišli jsme se podívat na holky, které cvičí. A babičky to zvládnou. A zatím se jenom rozcvičují, běhají dokola tady po schodu. Takže rozestupy si udělejte, aby se protahalo. Zamknu břicho, zamknu zadek a jedu. Rovnovážně jeřa. Ty odívej, teďkovi to jde, hele. No takhle můžeš cvičit do večera. Tak paddleboard jsem nafoukl a jdeme s Luckou do moře a jezdím si na paddleboardu. Holky ještě cvičí, takže parádička, užíváme, sluníčko svítí. Že teplo. A moře je klidný, takže dneska to bude krásně jezdit. Takže takhle krásně klidný moře dneska. A tady pár lidí, pohodička. Takže Lucka si jde skočit. A já si půjdu zajezdit. Včera byly obrovitánský vlny odpoledne. Jsme asi nenatáčeli, ale byli úplně šlo ta voda přes to molo. Takže to byla paráda, tak jsme řádili ve vlnách. A dneska je to klidný, takže dneska to bude na ježdění. Tak můžeš skákat. Jo.
tak si jdu taky skočit. Pěkně pumpujem prsíčka, ramena, střed těla. Tak jsem si zjezdil na paddleboardu, holky mají docvičeno a jdeme si dát dark brandy na hotel, poněvadž tady to mají nějaký dneska polámaný. A počasí nám zatím vychází perfektně, sice nepeče moc, ale je to fajné. Holky, jak se vám tady líbí? Je krásně. Tady projdeme. My máme další účastníky zájezdu. Váva. Takže počasí nám vychází perfektní všechno. A teďka si jdeme skočit z mola, jdeme do moře. Takže úplně perfektní. A ještě musíme udělat run tour tady vlastně po celém areálu a ukázat, jak to tady všechno vypadá, jak tady žijeme. Jdeme si skočit z mola, dneska to krásně peče, je přes 30 stupňů Celsia, jak jste nejeli s náma, prohloupili jste. Příští rok. Příští rok určitě musíte jet. A děcka už jsou na molu a už skáčou. Teďka Peťa skočila. Takže překrásná voda, čistá. Skoro jako v Živogošti. A tady máme další rodinku. Tak jsme si zaplavali, vystylovali jsme se hodně podobně a jdeme na povídek, dáme něco lehkého. A to jsme se jako nestylovali, jako nedomlouvali, přesně. Nahodile, prostě máme takovou symbiózu zájemnou. A tady už účastníci zájezdu další. Podíváme se, co tady mají na lobě. Máme si polívku. Tady je klasika. All in. Něco lehkého. Ideálně byly hranolky, co mám rád, ale to nemají, mají tady pečený brambory, takže tam brambory je nějaký masíčko, paráda. Když jsem si nabral takovýhle myšmaš. No a ty talíři to není moc vystylovaný, ale vždycky chcou ochutnat všechno možný, takže je to taková spletitost chutí a jelonka má zeleninu. Rybičku, brambůrky. Rybičku, specialitu dne. A pozor, další účastník rodiny. Ahoj. Akorát Lucka se nám vymýká. Takže jdeme se najet. Jste spokojené, holky? Já piju celý pobyt jenom vodu, prosím, natoč si to. Ano, já tě na to taky. Podíváš se na to, jak si piješ vodu a jak tancuješ a jak se veselíš. Ano, ale Lenička nepije jenom vodu, Lenička si užívá. My jsme měli chutí na zmrzlinku a zmrzlinu mají zavřenou. Ano, v neděli je zavřenou. Tak, vyhodně. Zábava pokračuje, máme tady dvojčata. Tak tohle. Pojď, mladší se stále. A teďka, kdo je chytřejší? Tak jsme se krásně dneska vykoupali, počasí bylo perfektní, pršelo. A jezdili jsme na paddleboardu, užili jsme si den a teďka jdeme na večeři. Thank you.
že zase vypadá všechno lákavě, takže jdu si taky něco nabrat, vybrat a pochutnat si na večer. Tak jsem si vybral tady místní specialitu, nějakou rybu na žaru. A Ilonka má nějaký, co to máš, vepřový maso? Masičko, brambory a usekvici. Takže dobrou chuť. Takže máme po večeři a teďka večer samozřejmě zábava, tak si teď sedneme pod altánek a budeme se bavit, veselit a radovat. Dneska byl super krásný den, i když v dálce pršelo, tak nám nepršelo. Jezdili jsme na paddleboardu, takže užijeme zbytek večera.